vzhledem k vrcholící turistické sezóně upravilo Meziříčské muzejní a galerijní centrum otevírací dobu. V srpnu a v září je v neděli otevřeno již od 10 hodin. K vidění jsou výstavy Psychodelia, vizuální kultura bytového věku a umění restaurovat, tapiserie a liturgický textil ze sbírek Pražského umělecko-průmyslového muzea. Práce spojené s výstavbou Rákosníčkova hřiště na ulici Jiráskova ve Vsetíně zdárně pokračují. 13. srpna bude v 10 hodin slavnostně otevřeno. Vystoupí Michal Nesvadba a k vidění bude i samotný Rákosníček. Dalšího vynikajícího úspěchu dosáhla handicapovaná Adelka Sekirová, žákyně základní školy Žerotinova. Na světových hrách mládeže, kterých se v Praze zúčastnili sportovci ze 30 zemí, vybojovala v silné konkurenci 3. místo v hodu diskem a 5. místo v hodu kuželkou. Gratulujeme.